Do ankety Pracovník roku v sociálních službách přihlásili letos jejich kolegové i veřejnost rekordních 27 kandidátů. Anketa je poděkováním všem, kteří v náročném sektoru pracují. Všichni ti, co byli nominováni za dlouholetou práci, za obětovou činnost a ještě za činnosti, které jsou navíc nadstandardní, které i ve svém volném čase věnují neformálním dobrovolnictví. Vybrat jim nejlepší pracovník je pro porotu vždy velmi těžké. Anketa má ale jasná kritéria, kterých se odborníci musí držet. Tak opravdu bylo velmi těžké vybrat, nicméně jsou nastavené nějaké kritéria a v podstatě díky za ně, protože to nám jaksi pomohlo, když jsme mohli vybrat jenom určitý počet tady těchto nominantů. Titul Pracovník roku v sociálních službách spojený s finančním darem převzalo z rukou zástupců kraje 7 žen a také jeden muž. Cenu si z Baťovy vily ve Zlíně odnesli kromě jiných i Vlasta Křeménková z Rožnovské Iskerky nebo Karel Malina z Diakonie ve Valašském Meziříčí. Mimořádné ocenění si zasloužili také manažeři sociálních zařízení. Je to ocenění celého kolektivu, se kterým pracují děvčatům, čímž touto cestou moc děkuji, protože bez nich bychom vůbec pečovatelskou službu nemohli provozovat. Je to moc příjemné být oceněný, protože si myslím, že většina pracovníků a nejen v sociálních službách se neumí ocenit a neumí přijímat taková ocenění. V oceňování pracovníků v sociálních službách chce Zlínský kraj pokračovat i nadále. V lednu příštího roku by se tak na jeho webových stránkách měly objevit přihlášky do dalšího ročníku.